Usáď se pohodlně do pyramidy. Zavři oči. Nadechni se pomalu nosem a vydechni ústy. Ještě jednou hluboký nádech a pomalý výdech. Vnímej, jak se s každým výdechem uvolňuje celé tvé tělo. Ramena klesají dolů, obličej je klidný, dech je lehký a přirozený. Představ si, že kolem tebe se probouzí světelná energie pyramidy. Jakoby její hrot směřoval vzhůru k nebi a spojoval tě s vyšší silou. Z vrcholu pyramidy začíná proudit jemný proud světla, který se dotýká tvé hlavy. S každým nádechem světlo vstupuje do tvého těla. Prochází přes hlavu, krk, hrudník, až do břicha. Naplňuje tě klidem a harmonií. Teď zaměř svou pozornost na své srdce. Představ si, že se v něm rozhořívá teplé zlaté světlo. Každým dechem se rozšiřuje dál a dál, až zaplní celé tvé tělo. Pokud máš nějaký záměr uzdravení, klid, inspiraci, jemně ho vyslov ve své mysli. Nech energii pyramidy, ať tento záměr zesílí a podpoří. Chvíli jen buď v tichu, ve světle, v klidu. Dovol si odpočívat.
Až pocítíš, že je čas se vrátit, začni si uvědomovat své tělo. Pohni prsty u rukou a nohou. Zhluboka se nadechni a s výdechem jemně otevři oči. Uvědom si, jak se cítíš, a s tímto pocitem pokračuj do svého dne.